Tak, tady je další video, tentokrát už z montáže internetově ovládané trojzásuvky. Tady jsem vytiskl vlastně na 3D tiskárně nějakou jednoduchou krabici. Není tam žádný nic extra. V podstatě vepředu tady budou tady ty panelové zásuvky. Tady z boku bude přívod před normálně standardní kabelovou plnochodku. Jinak tady je vlastně už osazený ten prošlej spoj. Takhle to asi vypadá. Tak, zahájím to celý montáži těch zásuvek. Potom to propojím celý a montuju a následně bude následovat test. Tu montáž udělám zrychleně, protože to asi bude trvat nějakou dobu a video by bylo příliš dlouhé. Tak jdeme na to. Tak teď jsem si vlastně osadil ty tři zásuvky vodičema, který povedou na tu desku. Teď je namontuju do té krabice a potom je budu propojovat. Tak zásuvky jsou namontovány. Tak, teďka namontujeme tady ten přívod. Šroubujeme. No a do přívodu normálně sítivou šňůru. Můžeme takto utáhnout. No a můžeme zapojovat.
Taky máme zapojený. Teďka otočíme. Připojíme přívod. Tak, tady máme zapojení od toho. Tak to tady trošku porovnáme ty dráty. Desku přišroubujeme tady na ty distanční podložky. No, celé to zakryjeme takovým vytištěným víčkem. No a tím je to vlastně hotovo. No a teďka to vyzkoušíme, zdali to funguje. Tak, tady mám takovou lampičku, které to testuju, tak to máme do zásuvky číslo 2. No a napojíme tady napájení. Se tady podíváme na ThinkSpeak. No a zkusíme zásuvku na dálku zapnout. Že lampička se spustila. Zdá se, že to všechno funguje jak má. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl dneska ukázat.